Zulej, stać čas mluvit, hlavně čas zulej, stać čas mluvit, mluv otevřeně o tom, co máme v sobě, proč bysme nemohli hulit, furt otevřený jak já, ze který tohle čtu, nechci a nemůžu jít. Čau lidi, dneska tady máme další video, dneska je to po dlouhé době zase tutoriál, a je to tutoriál, jak se stáhnout League of Legends, neboli Volko. Jak vidíte, já už to tady mám, vidíte, já už to tady mám. Ale jo, tam je hezčí. Otevřete si svůj webový prohlížeč a napíšte si signup.na.leechoflegends.com. Já vám to stránku dám do popiska. Hej. A tam už jenom kliknete na download game. Já to je uložit, ale jakože už to mám to stáhnutý, tak já už se vstahovat nemusím. Já už jenom půjdu do stažení. Tak já už jenom půjdu do stažení souboru. Vidíte, tady se mi to stáhne. Já to zabere si vešlo. A vidíte, udělal jsem tohle. Dáte ano. Já dejte mi v komentáři, dejte, jestli byste tady to chtěli někde vidět naživo. Já jo, mě se úplně mega líbí. Takže vytvořil jsem vám tohle. Data next. O, tady to musíte dát, když souhlasíte s těmi podmínkami a tak. Next, yes. Já už to teda stahovat nebudu, vám se to teda začne instalovat. Dobrčic. Já už to zaraz pak, až se vám to stáhne, text to zapnete, tak to zobrazí se vám to na složce, teda na ploše, takže nemusíte to dávat takhle. Jako by chápete, jakože odesla, jako by blocha, zástupce, je to zástupce a tak. Ne, žádný tady ty vadiny. Ale budete to mít rovnou na ploše, nebo aspoň něco tak udělal, nevím, jestli to udělali. Mám se to tady bude takhle to. Jak to říct. Mám se to bude takhle načítat. Tak se vám to bude načítat. A nějak se to načte, tak já se vám pospu. Takže zatím střecha. Čus. Jak vidíte, už se nám to. Omlouvám se, mně se vybilo nahrávání. Opět. No nic. Tak já už tady jenom takhle uřeším dlouho a vidíte, normálně funguje. Takže, já už bych to asi mohl ukončit, protože bez tak. Už to je úplně všechno, co bych pomohl tomu říct. Tak jenom to. Doufám, že vám to bude fungovat taky. Mně to funguje, už jsem se ji zahrál, je to super. Takže já doufám, že vám to půjde. A uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.